natočeno podle skutečné události. Jedině mrtví se dočkali konce války. Plato. Jsem odjel, ptal se mě kamarád, proč jdete bojovat do války, která není vaše? Myslíte si, že jste hrdinové? Tenkrát jsem nevěděl, co na to říct. Kdyby se mě zeptal znovu, řekl bych ne. Řekl bych, že ani náhodou. Nikdo nechce být hrdina. Ale někdy to tak dopadne. Až se vrátím, zajdu za tvou mámu a za tátu. Akce zemřelo přes 1000 Somálců a o život přišlo 19 amerických vojáků. Má lásko, jsi silná a dokážeš zvládat život. Miluju tebe i děti. Prožívej dnešek i zítřek, každý den prožij naplno. Smíj se a nikdy se nevzdávej, i když to bude těžké. A na závěr, má lásko, až půjdeš večer přikrýt děti, řekni jim, že je mám rád. A pak je za mě obejmi a dej jim za tátu pusu na dobrou noc. Gary Gordon a Randy Shugart dostali jako první vojáci od války ve Vietnamu čestnou medaili in memoriam. 2 týdny na to stáhl prezident Clinton jednotky Delta Force a Rangers ze Somálska. Generál Garson přijal plnou zodpovědnost za výsledek akce. 2. srpna 1996 byl Mohamed Farah Aidid v Mogadišu zabit. Den poté odešel generál major Garson do penze.